Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20B, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka, napiš čárky, prohlížej a odpovídej. Přečteme si zadání slovní úlohy. Kája má 8 jahod a 6 jahod, rozdál. Šárka má osmnáct jahod a šest jahod rozdala. Kolik jahod zůstane šárce a kolik kájovi. Přečetli jsme, prohlédneme si znázornění. Takže kája. Kája měl 8 jahod osm prázdných koleček a když šest jahod rozdál, tak je škrtneme, protože už je nemá. Čili příkladem 8 minus 6 vypočítáme, kolik mu zůstane. Takže 8 minus 6 rovná se 2. Kájovi zůstaly dvě jahody. Šárka. Ta nemá 8, ale 18. Čili k těm 8 ještě 10 a máme dohromady 18 jahod. Ale stejně jako Kája, 6 jahod rozdala. Takže 18 minus 6 rovná se 12. Takže šárce zůstalo 12 jahod. No ale my si především prohlédneme tyhle dva příklady. 8 minus 6 rovná se 2, 18 minus 6 rovná se 12. S něčím podobným jsme se už setkali u sčítání. K tomuhle příkladu jsme přidali desítku a k výsledku desítka také přibyla. Takže třeba příklad 14 minus 2, klidně vypočítám, takže 4 minus 2 vím, že jsou 2. Takže 14 minus 2 rovná se 12. Je to zajímavé, to budeme používat.